Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás opět velmi ráda vítám u dalšího online rozhovoru. A tentokrát bych vám chtěla představit jednu zahraniční star, Míšu Art. Ahoj, vítej, Míšo. Ahoj, ahoj, Adriánko. Ahoj, posluchači, vysílači. Jak se máme dneska? My máme vlastně mezi sebou 9 hodin posun, že jo? Ty máš teprve ráno, my už máme večer, ale celý den jsme se na tebe těšili. A zdravíme tě do Kalifornie, je to tak? Do Kalifornie, Santa Barbary. Mm-hmm. 2 hodiny od LA. A máme tady dneska trošku pochmurno, což většinou jako nebývá. Ale říkají, že v květnu, říkají May is gray, což květin je šedej tady a červen je June gloom, což je v překladu gloom, no tak takový to se pochmurný. Takže jestli si myslíte, že jako v Kalifornii pořád jenom svítí sluníčko, tak to taky není pravda, protože když jste u pobřeží, tak máte takovou tu mlhu pobřežní pořád. Ale tak to u nás v Česku je krásně jasno. Tak by ses taky někdy mohla stavit zpátky ve své rodné zemi. Co na to říkáš? Jo, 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 to se stavím. Doufám, že vás navštívím. Chtěla jsem tohleto léto, ale uvidíme, no, jak to bude. Teďkon znám vás, takže cesty k sobě, takže se rozhodím za vám půjdu podívat. No to určitě, my se na to moc těšíme. Pro diváky, kteří tě neznají, tak ty jsi umělkyně, což napovídá i Míša Art, že jo? Změnila jméno? Ano. Co vlastně vyrábíš? Protože my za tebou můžeme vidět některé krásné obrazy, to je všechno tvoje dílo? To je všechno moje dílo. Já dělám se železem a se dřevem, takže jsem začala jako normálně na plátno malovat asi před 20. Když jsem sem přijela 23 let už to je a vždycky jsem malovala na plátno a potom jsem otevřela galerii s svým prvním mužem, jsem rozvedená, který byl sochař a pracoval se železem, takže jsem se koukala, s jakýma nástrojema pracuje, takže jsem začala to odkoukávat. A místo toho, abych používala štětce, tak používám všechny elektrické nástroje na železo. Power tools, což jsou brusky, prostě tak ty vlastně brusky používám jako štětec. Takže já na povrch nejdřív namaluju a potom dávám z toho povrchu pryč povrch. Takže z toho vlastně ta reakce toho železa nebo toho dřeva je ta, že když se na to dá světlo, tak to reaguje třídimensionálně. Takže já vlastně dělám dvědimensionální art jako umění, ale jako když se dá na to světlo, tak vlastně to umění se mění s povrchem a s dotykem světla. Mm-hmm. Hodně pracuju se světlem. Hodně pracuju se světlem. Miluju světlo. Asi proto, že mám hodně tmavých stránek. No. Ty máš totiž takový příběh svůj životní. Chceš se o něj ve stručnosti podělit s náma? Ve slušnosti? Ve stručnosti. Co se ti stalo? Pověz nám to. Co se mi stalo? No tak ve 2012, to už je skoro před 12 let, jsem byla poražena autem, jsem měla klinickou smrt, hit and run, což znamená v Americe, že auto vás srazí, a řidič se nezastaví a vy tam ležíte. No, tak to se mi stalo a díky tomu jsem vlastně objevila další stránky sama sebe. Já si myslím, že jako člověk, každý člověk vlastně tady je, aby se tak nějak poznal. Takže máte určitý nástroje, dary a potom ty celý život vlastně se snažíte najít. Takže jedním tím nástrojem bylo to, že já už jsem jako před svou klinickou smrtí a cítila, že mám určitý schopnosti, ale vždycky jsem do toho šla.
Zase jsem se vrátila, protože jsem z toho měla takový strachy a hlavně jsem se strašně připadala jiná. Kvůli tomu jsem třeba i jako pila, abych zapomněla, tak to nám i ta vaše slečna paní Vildová, když říkala tam o různých typech lidí, některý jsou čarodějnice, některý jsou andělský, že jo, Adriánko? Některý jsou šamanistický. Tak jsem začala chápat, že po té klinické smrti, že to, co se mi stalo, se muselo stát. Já už jsem to tak nějak předvídala, já jsem jenom nevěděla, jestli umřu já kvůli tomu, že jako udělám nějakou sebevraždu, anebo že mě porazí. To je všechno v mojí knížce, já jsem napsala o tom knížku. Ale každopádně po té klinické smrti jsem začala pracovat víc se svýma nástrojema, jako je channeling. Zjistila jsem, že určitý schopnosti, které před tou klinickou smrtí jsem vlastně neměla ráda, jako sny, které jsem měla třeba o lidech, nebo když jsem slyšela někoho, že když mu někdo umřel, tak já jsem cítila tu bytost vedle sebe, tak jsem nebyla jako vůbec zgroundovaná. Zgroundovaná česky je jako uzemněná, takže mi to přicházelo strašně moc a dělala to se mnou takové věci, jako že jsem si připadala, že jsem blázen. Takže po té klinické smrti mi, já bych to řekla tomu, jako, že mi tam ze zhora bytosti dali takový spínač a vypínač. Takže já se můžu napojit a odpojit, což jako být na tomhletom světě a fungovat jako normální člověk, jako normální. normální za taková nejste, jako, ale abych mohla fungovat a vlastně pracovat s těma nástrojema a nebejt z toho úplně jako vedle nebo skončit v nějakém ústavu, tak mi dali takový spínač. A skrz ten spínač jsem schopná, já teďko můžu zapnout a udělat intuitivní třeba umění, takže mám klienta a toho celého channeluju po dobu toho umění, který pro něho dělám, takže já jenom ne, že maluju ze zhora dolů, jako s tou energií, kterou potom dávám. Já i se napojím na toho člověka, studuju celé jeho astrology a udělám mu obraz, který mu buď to přinese energii, anebo mu tu energii dá jako kom dá jako dolů. Takže se takhle napoju na lidi a můžu prostě skrz ten nástroj vlastně šerovat, prostě se sdílet prostě ten můj dar, nástroj. Takže to dělám tak, potom to taky jsem tattoo artist, to dělám tetování, jsem začala tetovat v Chicagu, potom jsem byla v New Yorku, potom jsem byla v Naples, Florida, teď jsem v Kalifornii. A s tím tetováním to bylo tak, že jsem vždycky chápala, že ty lidi, co za mnou přijdou si dát tetování, že jsem je v minulých životech potkala už. A proto jsem přestala dělat v tetovacích salonech a jenom beru klienty jako privátně. Takže já vlastně toho člověka, ten za mnou přijde, my studujeme jeho den narození, astrologii a on se vedle mě sedne a já channeluju ten design. A potom ten design tetujeme. Předtím, než začneme tetovat, tak jim udělám jako reading, což je, Adriánko, čtení karet, ale ne jako, nejsem tady, abych někomu říkala budoucnost, to bych si jako nedovolila, ale spíš pracuju s přítomným časem a s energiema, který třeba já se můžu dotknout jejich ancestors, což jsou jejich předci, anebo jejich guidance, což jsou jejich andělé nebo bytosti, který přijdou.
a ty vlastně s nima vyberou tu kartu. Takže my otevřeme portál, já je začnu tetovat, vytetujeme, když v průběhu toho tetování někdo přijde z druhé strany, mu něco řekne, tak já to většinou... Ze mě to vždycky vypadne, ale jako vždycky říkám klientům, cokoliv ze mě vypadne, vy si to musíte pamatovat, protože já si nic nepamatuju. Takže, no a potom zavřeme ten portál tím, že vlastně to tetování skončíme. Takže tím já dělám intuitivní umění pro klienty a tetování, což je taky intuitivní, což je vlastně tetování. Je to něco jiného, než teď, nebo já si myslím, že už to jako začíná hodně, tyhle ty spirituální, jako tetování, jako body art pro lidi, že to je, začíná to být, vlastně se to vrací k tomu, co to tetování vlastně vždycky mělo v našich předchozích životech anebo časem, co to mělo symbolizovat. Takže já dělám tetování, které jsou ne vidět ostatníma, že to je pro okolí, jako vnější, ale že to je pro toho člověka. A je to skonektované s jeho duší, aby mu připomínalo to tetování. Že je protected, že je chráněný, že vždycky v tom nejhorším čase svýho bytí, že tam vždycky něco je, aby prostě nepřestal věřit, že prostě, že ta konekce tam je. Tak takovýhle tetování dělám. No a co ještě? No, zeptej se mě. Zkla, že máš spíš šamanskou duši. A na začátku vysílání si tady čarovala s bílou šalvějí, tak já tam tebe napráším všechno. Jo. Takže bílou šalvě, tu si tady v Kalifornii, to je jedna taková rostlina, která, když jsem šla poprvé, já jsem se moc se dobře nespojuju s Kalifornií, protože je to sedmá čakra. Každý místo na světě má určitou vibraci a každý vibruje jako jinak. To když jako v průběhu té klinické smrti, co jsem měla, je, že jsem neviděla první světlo. Vždycky, když odcházíte nebo přicházíte na tenhle ten svět a s tím příchodem vím, protože mám pětiletou dceru, takže giving birth, jako dává, když se narodila u porodu, tak jsem měla podobný pocit, když jsem byla v klinické smrti, protože jsem do toho přechodu, to nevidíte světlo ještě, tam dál mě nechtěli už, ale vibruje to celým vaším bytím, ne jako tělem, ale je to takový, začíná to vždycky zvukem. A každý na tomhle světě vibruje jinou vibrací. A moje, když jsem se potom probudila, tak jsem byla, každopádně už jsem věděla, že tady nejsem doma, ale že mám určitou vibraci a tu vibraci jsem hledala, potom jsem šla na, po té klinické smrti na journey, na cestu do Peru a do South Dakoty a začala jsem studovat s místníma šamanama o tom, co oni mě nemohli, nikdo jiný mi to nemohl vysvětlit, jenom vlastně oni. A hledala jsem ten můj zvuk, protože můj zvuk je hodně takový hluboký. A to je asi proto, že jsem to je asi poprvé tady na zemi, kdy jsem jako v ženském těle, takže mám takovou hodně jako mužskou vibraci, takovou hodně silnou. A Machu Picchu, nahoře Machu Picchu, ten šaman začal hrát na tu kákšel, na tu mušli. A to jsem věděla v tom momentě, že to byla ta vibrace, když jsem vlastně, když ta moje duše jako na chvíli opustila to tělo. Potom jsem se probudila a byla jsem úplně nikdo jiný. Vždycky jsem říkala, kdybych já měla rozhovor s tou slečnou předtím, tak nevím, jestli se bych se s ní rozuměla. A bylo to tak strašně moc silný, že mě to odpojilo, jako nechci říkat jako od rodiny nebo tak, ale jsem přestala jako v tom okamžiku, mě přestali všichni chybět.
Já jsem vlastně odešla z Česka ve 20 letech a vždycky jsem měla takový pocit, že mě vždycky něco chybí. Tak jsem pořád musela cestovat, protože jsem nevěděla, jestli to je to místo, anebo ty lidi, nebo pořád něco chybělo, ale po té klinické smrti jsem prostě mě všichni přestali chybět, protože jsem věděla, že všichni jsou a vždycky budou tady. To bylo takový jako, to bylo takový hezký poznání, takový prezent, takový gift, takový dar, který mi dali. A s tím i taky nemám strach z odejítí z tohoto světa, to rozhodně ne. Potom se to jako mění s tím, že jsem měla, že mám dceru a 5letou, takže to jsem se vždycky jako představovala v hlavě. Ježišmarja, tak když teda se Míšou nebojíš teda té smrti, tak jako tak čeho se teda bojíš? No a potom to přešlo v to, že bych spíš nechtěla být tady, kdyby třeba moje dcera mi umřela, nebo já si myslím, že jako největší a jeden z největších smutků, který jako člověk může asi poznat na tomhle světě je, když ti odejde tvoje dítě. A z toho si myslím, jsem měla ten velikánský download z té klinické smrti o mojich věžích, Adriánko. Zrovna na ně myslím, když o tom začneš hovořit. Je to takový světelný projekt. Že? Hodně světelný projekt. Takže v průběhu té klinické smrti a před 12 lety jsem měla velikánský download. No, download česky... To je jako stahování, že se ti nahrálo něco? No, jako prostě, že máš počítač, že si to nahraje, že ona... Já si myslím, prostě mi to prošlo a já jsem se probudila, začala jsem psát informace, které prostě nevím, jak já jsem je nestudovala, nikdy jsem... Astrologii jsem nestudovala, architekturu jsem nestudovala, nic jsem nestudovala, všechno jsem věděla. Takže ten download to... ze zhora dolů, co mě projelo tím tělem, bylo, to nebylo, že se to, když třeba jako kreativní člověk nebo umělec máte myšlenku a ta myšlenka vám jde ze zhora dolů celým tělem a teď ona se jako vyvíjí a províjí, třeba si plní, jdete spát a potom řeknete Ježišmarja, tak tenhle obličej, který třeba budu kreslit, bude takovýhle takový, takže se to jako, tenhle download byl tak strašně strašně, to taky hrozný slovo česky. Byl tak silný a v momentě, že to bylo něco, jako kdyby prostě injekční stříkačkou do vás někdo prostě šoupnul, a vy prostě víte. No a to bylo o tom projektu, který vystavím. A jmenuje se... Věž světla, a možná v Čechách to budou věže světla. Je to 12 věží s prostřední 13. Napsala jsem o svojí klinické smrti knížku Tower of Light. A bude... Napsala jsem ji česky. Napsala jsem ji před 10 lety a v době pandemie jsem ji konečně self-publishovala tady v Americe a český mám napsanou a jenom čekám, jaký ezoterický nakladatelství, s kterým bych měla být a s tím jako otevírám ty dveře do prostoru. A ta knížka je o mojí klinické smrti a o tom, proč vlastně jsem se vrátila. A nechtěla bych říkat, jako, že to je nějaké jako poslání, to by bylo asi hodně. Je to nějaký takovej trošku jako slib, anebo pro mě to bude asi vstupenka na to, že bych se už se sem nevrátila, což jako doufám. Ne, že by se mi tady nelíbilo. Je tady hezky, krásně, ale vím, kde už teďkon jako je můj domov. Takže tyhle ty věže jsou, jak jsem říkala, že mám šamanistickou energii, takže já můžu transformovat energii a tyhle ty věže byly ze mě skrz mě poslaný k tomu, aby teď jsme zpátky k těm dětem.
aby pomáhali nový generaci dětí, aby pomáhali lidem chápat jejich schopnost sebepoznání, protože když vy poznáte sami sebe a můžete si něco přát, můžete něco manifestovat a když u toho máte místo, prostor, energii, která vás k tomu ne dotlačí, ale spíš jako vyskří, enhanced, transformuje, tak je to takový ten malej pošoupnutíčko k tomu, aby k tomu svýmu sebepoznání. No a potom ty věže budou vlastně pracovat na solárním systému, na energii, na sound, na zvuku a potom bude to taková outdoor, taková venkovní galerie, kde lidi budou mít vizuální a emocionální takovou zkušenost a potom já bych ty obrazy, které v nich budou a chtěla fundraisovat, protože jsem hodně dobrá v, jak bych to řekla, vydělávání peněz pro nadace, tak bych chtěla, aby to šlo do všech dětských nadací v lokálním místě. Takže tyhle věže bych chtěla vystavět, budu je stavět, nechtěla, v Americe. Teď pracuji na prototypu menší velikosti a tady v Santa Barbaře. Jeden vidím, že bych chtěla, aby putoval po Spojených státech každý 2 roky a jedny bych chtěla v Evropě a samozřejmě bych chtěla začít Prahou. A díky tomu, že jsem, já musím hrozně moc poděkovat své kamarádce Aleci, která mě vlastně poslala link k vašemu vysílání cesty k sobě. A od té doby si vůbec nepřipadám, jako, že jsem v Americe Češka sama. Já se vždycky jako vás pustím, někoho si poslechnu a řeknu si, a už to jede. A už jsou připravený. A budou, věže budou. Takže ty bych chtěla propouzovat jako v Praze. Já jsem už tam tak nějak tápala asi před 8 lety, ale protože jsem potom měla svoji dceru, tak jsem si nemyslela, že by bylo díky vůči ní. Protože taková práce mít děti, je. Takže jsem si řekla, no tak, lidstvo na chvilku musí počkat. Já tady jenom předělám plínku a až si moje milá Emilka bude moc vytřít ten zadeček sama, tak začnu zase s věžima. Míšo, takže už máš soběstačnou dceru, a lidstvo zase už může být připravené, jo? Jo. Hlavně Praha je připravená. Já si myslím, že jako já se hrozně těším. Fakt od té doby, co pozoruju váš pořád všechny ty lidičky s těma různýma nádhernýma nástrojema. Můj teda nástroj není moc slovo, i když jako mluvím, ale myslím si, že hledání slov pro mě je hodně... hodně jako těžší, než třeba malovat. Proto jsem asi vizuální umělec, protože jako napsala jsem tu knížku, ale potila jsem se. Jako fakt jsem se potila. Hele, Míšo, máš, no, protože postavit takové věže a ještě na 2 místech musí stát neskutečné peníze. Máš na to nějaké podporovatele, nebo jak to je? Ježišmarja, Adriánko! Jdeme na to. Rozhodně sponzory za 23 let v Americe někteří jsou. Sponzorství jako takový se víc a víc takhle. Já jako šamanistický človíček, já vlastně přitahuji lidi, kteří procházejí určitýma transformacema.
Většinou to je jako ve svém životě, když potom se dostaneme k těm sponzorstvím. Takže jsem si uvědomila, že to nemůžou být jenom lidi, kteří jsou bohatí, kteří jsou famous, kteří jsou... Ano. A proto jsem ještě doteďka se nerozhodla, jakým, protože ty věže musí být strašně čistý. Strašně čistý. Jinak mě to zase jako fackuje zpátky. Zase budeš muset jít, jo, na zem. No, jako taková trošku tvrdohlavá jsem. A ono mě to vždycky jako zavře ty dveře a řekne Míšo, tak come on. To je vždycky tak, když do toho jdu s egem, jo. A všechno, co prostě má na tom světě jako vlastně peníze, co jako není špatná věc, když se dobře používají, ale ten zdroj těch peněz musí přijít k někomu a z někoho, jako sponzory, jako by byly. Ale teď ta transformace toho člověka musí být, každá transformace je vlastně čistá. Takže když to je tím, že máš klinickou smrt, někdo ti umře, projdeš si rakovinou, ještě se vrátíš teda, jo? Když prostě odejdeš, tak odejdeš, ale tak to je něco, aby prostě směl tu transformaci, tak to je ten moment toho, že ten člověk, který se transformuje a u toho má ještě jako peníze, tak to je rozhodně ten člověk, který mi bude sponzorovat ty věže. Takže nejdřív jsem si myslela, že to bude někdo, kdo je jako úspěšný a tady prostě jsem sám ta barbaře, manesí tu tady jich je. Je. Ale vždycky mě to odtáhlo zpátky, protože jsem začala myslet tím egem. Ježišmarja, no tak má miliardy. Je, hurá, věže. A vždycky mě to odsunulo někam jinam. Takže teďkon si myslím, začíná být ten čas tady na ten můj prototyp v Santa Barbaře. Jedna ta nadace, která vlastně ty věže budou benefitovat prostě všem těm dětským nadacím a ta jedna je děti z MSA, což jsou, nevím teď, jak se to řekne česky, ale já jsem dělala s dětma se cerebral palsy, co jsou s obrnou, ale teďkom budou vystavovat hřiště. A já jsem si říkala, že jako hřiště dětský hřiště je obrovský hřiště. Takže jsem si říkala, že když ty věže mají být pro ty dospělí a benefitovat dětem, že bych se skonektovala s tou nadací. A myslím, že to jsou ty lidi, kteří mají ten čistý purpose, ten k tomu. Takže si myslím, že ty věže sami o sobě, to není jako, že bych čekala, meditovala, nic nedělala, to zase já jako taková nejsem, ale hodně naslouchám už, hodně, protože vím, že když se vždycky neposlouchám, tak se něco stane. A ta klinická smrt, vlastně, nebudeš tomu věřit, no budeš asi, se stala vlastně den před tím, než jsem měla podepsat biznesový plán s jedním advokátem, že budu dělat velký komerční umění, že to budu dávat do galerii, že budu dělat peníze, prostě všechno. A takhle mě to zastavilo. No a potom jsem zjistila, to je v té knížce, potom jsem zjistila, že ten advokát mě ukradl ty obrazy. A prostě vždycky se něco stane, aby tě to poposunulo, zastavilo. Takže já poslouchám, ale myslím si, že jako věřím a cítím, že na věže teďkon 2024 tady a vidím rok 26, 27 v Praze. A myslím si, že mezi těma dvouma a půl rokama teď to budou takový, jak se říká česky, kotle. Nevím, jestli jako kotle energeticky, než jsme začali tady mít tu konverzaci, jak se cítila, tak tomu já říkám kotle. Já nevím, jak se tomu spirituálně česky jako říká, ale je to takový... Světelný sloup, nebo něco takového? Světelný sloup, no tak.
Hele, Míše, ještě jenom chci říct, abys nečekala, až se nějaký ten tvůj podporovatel prodělá rakovinu nebo prodělá klinickou smrt. Ono to jde i jinak se transformovat, jo? Že ten člověk... Je, to jako to neříkám. Já neříkám, já jenom říkám, že moje energie je hodně, já jsem hodně intenzivní člověk. Takže moje transformace většinou neprocházejí nějakou jako... Já úplně miluju prostě lidi, kteří to je to samé jako třeba s porodem. Jako... Ty maminky, které prostě říkají, ježiš, to bylo nádherný. Normálně jsem takhle jako to a teď jsem prostě to dítě a teď a já jenom koukám a říkám, tak u mě to bylo jako opravdu fakt jako něco jiného. Takže já ty transformace i ten slečna prostě sestra říká, takhle mi chytla hlavu potom a říká, tak už tady rodím 30 let. Tohle jsem viděla jenom dvakrát. Já se fakt hrozně omlouvám. Takže asi jako ty... Já jenom říkám, že jsem tak strašně... strašně... Mám hodně velkou intenzivní energii transformační. Proto si myslím, že si mě vybrali s těma věžima. S takovým trošku jako úkolem. Úkolíčkem. Takže ten člověk... který lidi, to nebude jenom jeden člověk, to bude více lidí, protože normálně ten projekt, ta velikost toho projektu je 2 miliony dolarů a já jsem to dala dolů na 250 000 dolarů a ten prototyp a je to prostě se softwarem, se všem. A jako věřím tomu, že jako, když to bude někdo, kdo neprošel transformací nějakou intenzivní, jenom dobře. To by znamenalo, že se mi tak trošku jako už jako obrací nějaký věci a že jako fakt už jako nějakou, ale v životě já ve svém životě jsem nikdy nezažila jako takovou tu jemnou transformaci. Já si myslím, že víc, že jsem hodně tvrdohlavý člověk. A že si musím projít takovýma věcma, abych jako opravdu poslouchala. Hele, co jsi za znamení? Tak znamení jsem kozoroh předtím. Já vždycky mám takový to... mi říkali, že když to bylo před rokem 2000, tak jsem kozoroh, ale když mám ten rebirth, tak já osobně, jako myslím si, že hodně numerologů by mě nevěřilo, ale já opravdu si myslím, že jsem měla, ta jedna paní tady mi říká, jo, tak jsi měla klinickou smrt, já říkám, ano, ano. A ona, no a ty jsi probudila a připravila jsi jak nikdo jiný? Já říkám, ano, ano, ona, no a neměla jsi takový jako pocit jako se svojí rodinou, že nejsi jako úplně nikdo jiný? Já říkám, no, ano, ano. A ona, you had a walk-in, EOP. Co to jako znamená walk-in? A ona, no to je prostě, to je, jak bych to řekla česky, walk-in. No, walk-in, když prostě walk-in, tak jako si přijdeš a odejdeš. Takže to znamená, ona, no, to nějaká jiná duše ti stoupala těla. A takže si myslím, že od toho 2012 jsem 28. October 6 Scorpio. Mhm. Ale já si myslím, že hodně ty elementy těch lidí i našich jako narození, hlavně ty elementy, ty prvky, ten oheň, ta voda, se hodně mění, že třeba jako, třeba jsem kozoroh, ale nějaký ohnivý. Já se totiž cítím oheň, to se nedá jako přehlídnout, se mi to srčí. Jo. Srčí, no, ale jako musím, jako, no, nemusím. Měla bych, když jako strším, tak bych měla, chtěla bych jako žít hodně víc jako v takovém tom jako balancu. Jako balancu. Protože mám jako hodně velký up a hodně velký down, tak jako bych chtěla, jako tady se snažím, jako teď tady se snažím jako v balancu. Ne, že bych jako nechtěla být třeba nadšená něčím. Já jsem nadšená strašně moc, že jsem vás potkala, že můžu mluvit o věžích, že můžu mluvit o knížce. Doufám, že
v životě, že můj život může přiblížit někomu nějaký věci, co o čem jsme takovou jste mluvili, že si tak nějak řeknu, no jo, taky nejsem blázen. Jako je strašně hezký, že v životě, když se prostě člověk tomu otevře, že ono to začne přicházet. A že vlastně ty dveře, které jsou zavřený, ty jako začneš chápat, proč jsou zavřený, že na ně začneš bušit, protože proto říkám, že ty moje transformace v mém životě jsou trošku jako brutální. Protože já vždycky prostě ne, že prostě teď už nebuším, teď už se jenom rozhlížím. Když tady to teda ne, tak tady to ano. Takže ten oheň rozhodně mám. A Adriánko, jaký ty jsi znamení? Já jsem vodnář, já jsem vzduch. Wow, to je stejně zajímavý. Vodnář, já jsem vzduch. Mm-hmm. Přesně, to je taková hříčka naše speciální. No. Takže jako ty elementy teďkon vytáhneme si kartičku, co ty na to? Já teda nedělám jako reading, já dělám jako jenom přítomný čas teď, jako třeba energii z toho, co jsme měli s tím světelným. Mm-hmm. Takže jsme si mohli jako, jsme se mohli zeptat jako, co to přináší. A jako když říkám, jako, že to není jenom pro nás dvě, nebo i včů, je to pro všechny, kdo vlastně v tomhletom momentu, anebo v tom, protože čas není jako lineární, že jo? No a potom jsou ještě ty další bytosti, které nevidíme, že jo, za náma. Všechny ty naše babičky a dědečci. A hodně bytostí nad náma, kterým moc děkujeme. Za o Ježiš, a vyskočila. Ukaž. Hele. Takže, Burst of Magic. Je tam. 48, Burst of Magic. Přeložit nám to, viď? Krásná. To je, viď? Vidíš ty? Ten lotos. Světilka. A co to znamená Burst of Magic? Burst of Magic je to, co si cítila předtím, než jsem začala vysílat, jak se... No, to světlo. Burst je... Jako vyzařovat. Burst je, když něco září, tak to je shine. A burst je, když to dáš prostě... No, to co ty víš, že? Když do toho dáš ještě jako víc sílu. Mm-hmm. Jak jsi říkala, že transformace, tak to je burst. To je výstřel světla. Wow. Výstřel kouzla. Mm-hmm. Takže tohle je, Adriánko, výstřel kouzla dneska. A zítra a pozítří. A vůbec tahle ta energie, kterou cítíš. A trošku... kde teď cítíš, když zavřeš oči a když se mnou bavíš, kde nejvíc cítíš energii v tom těle? Všude, čeveče. Ježiši, ona úplně nabíjí. Fakt po celém těle a samozřejmě nejvíc hlavu, že jo? Ten vstup do těla. A ty? Já to cítím v nohách. Já vždycky se hodně cítím v nohách lásku. To je strašně zajímavý. A s hodně šamanama, kterýma jsem pracovala, vždycky jsem měla... Protože já strašně mám ráda... To strašně já hrozně používám. Mám moc ráda, když jsem uzemněná. Mm-hmm. Mám to moc ráda. Tak když třeba dělám... já taky dělám nejenom umění, ale já... jak pomáhám lidem se transformovat, tak co já dělám, jsou ceremonie, když někoho chcete ze svého energetického odpojit, tak k tomu mám
tamhle šamanistický péro. A tamhle moji pajku. Dýmku. Mm-hmm. A nekouřím z toho nic jiného než ceremoniální, to jako to spiriti vědí. No ale teďkon ten burst of magic, jo? Což je prostě ten výstřel z té magické energie, kterou cítíš. Tak já jenom, abych to nemusela přečíst nebo tak, ale je to sudden higher knowing. Sudden higher knowing je nějaký vyšší z ničeho nic, prostě úplně tě ozáří, tě osvitne, vysvitne. To není žárovka, že máš jako myšlenku. Tohle to je higher knowing, to je právě o tom, co jsem ti říkala, že když ti projde ta injekce a když prostě něco fakt víš, úplně víš. Higher power, with the higher power, s vyšší sílou. Coming to know what calls to you and lights up. Vědět, o čem, co k tobě přichází a co tě vyskří, co tě jako enhance. Rozzáří, light up, rozzáří. This is such a time for you. To je pro, čas pro tebe. Be mindful today when information pops up of blue, pay attention. Takže dneska, hlavně dneska, kdo to bude se na to koukat, všímej si informací, které k tobě přijdou z ničeho nic. Z ničeho nic tě osvitne informace. The magic wisdom, regardless of subject or inquiry, you will be transformed. Tady jsme o tom mluvili. Tohle tady mám jako přes 50 karet, jo? Tahle ta karta řekne, říká, ty budeš transformován tímhletím věděním tenhle den. Only good will come of this. Takže hele, transformace jenom dobře, jenom dobrá, jak jsi to říkala. Only ano, good will come out of this. Nikdo se takže jenom dobrý. Krásný, já ti to potom ještě pošlu. No a co bys ještě chtěla vidět? Co kdyby si pro nás, pro diváky, ještě stáhla přes channeling nějakou informaci? Nějakou třeba? To je hodně teďkon jako zajímavý, protože vlastně, když já nemám jako ty diváky teďkon, tak jedinýho, jako, když já začnu channelovat jako víc lidí, tak to není zas tak moc dobrý. Takže já bych třeba stáhla tebe. A to se by to, já nevím, jako jestli jako, no, tak počkej. Tak můžu jako stáhnout, protože já jako kolektivní já dělám kolektivní, ale já sama osobně mám spíš ráda jednom po jednom. Kolektivně dělám ty věže, takže já když kolektivně můžu ty věže, tak já můžu kolektivně něco jako sdílet. Ale když dělám ze dne na den, tak to něco jako krok po krůčku, tak radši dělám jednoho člověka po druhém. Takže jako já můžu stáhnout. Vidím strom. No, ty jsi dneska seděla pod tím stromem, nebo co? No a tam byl prostě ten moment toho, o čem se bavíme teď. Před těma třema hodinama jsi seděla pod tím stromem. A jako vidím normálně, já jsem nečetla moc jako Bibli, jo? Ale jako cítím. I v tom světle prostě, když jsem měla tu klinickou smrt, tak jsem viděla světlo Ježíše, to bylo jako hodně velký, potom toho Budhy, to byly jiný vibrace, jiný věci, ale teďko mi jako přišlo prostě úplně, jak sedíš, jo, vidíš toho mýho Budhu tady, jak jsem ho, to originál bylo jako Bud, z té moje knížky, to byl Budha a tady před ním je to líf, jo, a což to je ta sattva, líf, to je
On měl awakening pod tím stromem. Mhm. Ty se probudil. Já jsem mu to udělala jako předtím. Jo. Ten list, hodně yoga centers a tak, mají ten lístek symbolu, což je vlastně osvícení. Mm-hmm. A dneska jako, hele, přichází mi strom, sedíš pod stromem, Adam, Eva, jabko, Buddha pod stromem, osvícení a potom i jako mi tady normálně přišlo tři hříčky pro Pavelku. Že by už? Takže jako něco, jako kdyby nás, něco, jako kdyby jsme měli dneska fakt být otevřený tomu, co nás crnkne do nosu. A i ten lísteček. No to se týká všech. To jo. Takže možná, no. Možná to je to, pod čím prostě odpočíváme, sedíme, jsme v takovém stavu klidu. Takže dneska by nás to mělo cvrknout hodně do nosu. Je to hodně příjemná energie, hrozně krásně zelená. Myško, my jsme asi si tak jako řekli všechno, co jsme chtěli říct, nebo napadá ti něco? Já si myslím taky. Že jo? Já si myslím taky, no. My si jenom asi, když jsme to otevřeli, teď jsem si jako hodně zgrandovala, takže to je jako dobrý. Ale myslím, že bychom si to měli zavřít třema satnamama. Já dělám kundalini jogu, vždycky otevřu portál O namo, guru D namo, což jako dávám nahoru a dolů. A potom zpívám satnam ke konci. To se je satnam. Takže když řekneš sat, tak jdeš nahoru, nam, dolů, jo? Takže si řekneme třikrát satnam, budeme zpívat satnam. To první satnam, zavřeš oči a představíš si sama sebe, jako kdybys ty sama sobě dávala prostě energii ze zhora dolů. A budeš myslet jenom na sebe. A druhý satnam pro někoho, kdo to potřebuje, z tvých blízkých, nebo na druhé straně, nebo koho chceš. Může to být člověk, může to být zvířátko, může to být místo. A třetí satnam, jako pro tu dnešní energii, bych si dala, když máme Burst of Magic, bych si dala Burst of Magic and Healing Heart. Tohle ta byla nahoře. Takže by jsem toho třetího satnám poslala energii prostě všem, aby věřili ve svém srdci, že prostě, že tam mají to kouzlo. Aby tomu vždycky věřili. Že nejsou sami, že tam vždycky jsou. I když je nevidíme. A vlastně ta dušička vevnitř, že je hrozně magická. Takže si dáme ruce k sobě, nádech. První pro nás, pro tebe, pro sebe, nádech. Druhý sat nám pro někoho, kdo to potřebuje. A třetí sat nám for healing heart, pro uzdravení srdíčka a vědění o tom, že tvoje kouzlo je tady. Nádech. Vahe guru. A jsme zase doma. Jsme zase dole. Zase dole. Jsme zpět. No a teďka mi řekni, jakou barvičku jsi viděla, protože já vlastně studuju ty barvy hodně. Máš hrozně zelený, jako.
No právě, já to zase viděla tu zelenou, já se nemůžu pomoct, no. Naše srdíčkovatá andělka. Mišulínko, já ti chci moc poděkovat. Bylo to s tebou zase skvělý strávit čas. Děkuju za všechny informace, co jsi se s námi podělila. A určitě... Já děkuju. Jo, já děkuju. Dneska se hezky vyspěte všichni. A jestli tohleto bude se vysílat asi spíš přes den, protože ty tvoje dnešní sny budou nádherný. To už se těším. Držíme ti palce, třeba se ti ozve nějaké osvícené nakladatelství na knihu. No, čekat bych chtěla, no. No, držíme palečky a dej nám vědět nové informace a určitě se setkáme a řekneme to i divákům. Já vím, že určitě se setkáme. Tak ahoj. Papa, a vy, milí diváci, přejeme krásný den nebo večer.